v tomto videu si zahrajeme, kde máme naštvat učitelku. Já to dál nebudu pokecávat a já se ozvu, až budu ve hře. A jak se pojmenuju? Tak já se pojmenuju, hele, Franta ředitel bych mohl. Zkusíme. A teď mám si vyzvednout nějaký reward, ok, toto dáme pryč, ten zavazí. Co máme tady? Máme 0 spinů, ok. A kde něco můžeme získat? Tady. A za 35 sekund, jo. Chápu. Potom tam máme 100. A zapomněl jsem zmínit, že v tomto videu bude můj kamarád. Můžete mu dát odběr Vildax. Zdravím do tohohle videa a doufám, že to aspoň bude být nějaké odběry, protože teďka jsem dostal na random prostě 2 odběry, jsem vám moc vděčný a do toho Miguel mi prosím pište. Je to taková prostě, já se jenom rychle přihlásíte, je to rychle, takže budu rád, když mi napíšete, teďka probíhá soutěž o nějaké brainroty, vše, já už to moc nehraju. Jo. A teďka tady jsem zapomněl zmínit, že na tomto kanále bude soutěž. Je tady soutěž o asi uvidím ještě, co mi vyjde. Asi tady bude soutěž o Jobsaury, ty 3, anebo teďka mám, jak se to jmenuje? Ve Fuse mašině něco, tak bych to mohl dát jako za soutěž. Tak asi z toho možná vyjde short. Tak pravidla do soutěže jsou, musíte mít odběr a like na tomto videu. Tak a jdeme už trolit učitelku. Dáme mýmy. Teď jsem si to úplně zalagoval lidi. Dáme 6, 7. Sorry, že jsou vypnuté zvuky, nechci dostat už 3. nebo 2. kopírák, jo. Už jsem dostal pár, no, tak jsem odstranil ty videa. Tak, a co je 10 social credit? Chill guy. Co ty? No tak kvalitní. Zkusíme někam odejít. Tak, chvíli jsem hledal na YouTube. Kde to mám toto? Jaký homework? Jaký domácí úkol? Nemám. Jo, tady už to mám. Hele, tady dáme toto a jdem pryč, jo. Počkej. Můžeme jít pryč normálně. Můžeme si zkontrolovat všechno, cokoliv. Tady možná byl nějaký vstup. Tak ne. GG. Tak zkusíme nějaké krávinky. Co je toto? Jo. Že hodím záchod. Chápu. Co si můžu kupovat? 1 gem rovná se 1 robux. OK. A co si za gemy můžu kupovat? Tady je nejvíc pointů, kdo má. A co jsou pointy? To jako... Jo, toto jsou pointy, chápu. Že bych třeba nějaký den avkoval a potom bych se tam dostal. Nějaký ten pátek. Jestli chcete, abych se tam dostal, dejte 15 lajků a já se o tom pokusím. Tak, co je S? No, nic exkluziv tady není. Něco ne z Robuxy by to chtělo. Dáme basic nějaké. Nějaké 3 jeden dostanem. Pojď. Jo, průvka. Tak
Zkusíme další. Pojď, za 200, za 200, za 200. 15, prodělali jsme, ok. Prosím. Cringe. Ok, co teď dostaneme? Jo, profit. A co je to? Jo, že tančím na co? Leváka, Saturnita. Ok, chápu. Prostě krávovina. Troll. Tak. No, tak já se ozvu, až nějaké ty body zase nafarmím. Jakože avkoval, jo. Viděl jsem docela dost. Kouknu si, kolik mám robuxů. Nemám žádné, jsem chudý student. Tak a půjdeme nějak trolit. Tak, dáme Italian Brainrot. A nějaké dobré by to chtělo. Tropy, ne, Zkusíme patapím. No, kdyby jsem byl na počítači, tak by to šlo, no. To je jedno. Dáme memes. Dáme 6-7. Co je toto? Ne, půjdeme gamblit. Gambling time? Ne, tak ne. Bohužel. Tak, co dáme? Dáme ice, ledová gana. Tak, jo, zmrazil jsem půlku lidí. Dáme watergun, zkusíme, co dělá. 1 minutu. Půjdem pryč. Haló. Jo, jdeme někam na 1 minutu. To mě zajímalo, kam. Já vůbec nevím. Tady je nějaká inčí učebna. A co tady? Co je? To nevyskočím, no, tak zkusím za borcem a na to... Jo, počkat. Počkej. No, zkusím to... Jo, to by šlo. Zkusím to vyskákat. Co je? Úkol nějaký. To já nevím toto. No, zkusím. Tak, no. To mám špatně. Co znamená špatně vůbec? Tak, já zkusím ještě nějak naštvat učitelku nebo lidi. Mám nápad. Já půjdu pryč, jako z této třídy. A něco bych udělal, ale nevím co. Co je toto? Na co jsem klikl? No. Dáme... Já jsem se 2krát misklikl. No. Tak jestli vás by tato hra bavila, tak vám hodím sem, jak se jmenuje. A v dalším videu čau.